Tak co? Tak jde, boj, ne? Stani, a poctivou minutu, a čistý boj, žádný skákání a... Tak šup, tak bojte. Jo, trp se, moje. A teď, koleno bude i klidně. Jo, ticho, klid. Jo, to muselo bolet, Pavla. A teď druhou, Krištof, šup. Velice tvrdý úder, hlava ho musí fakt bolet. Mám to napečený, závěr stojí. Krokám bále, já se budu za angličtinu dneska. Tak to bylo dobrý, to bylo fakt dobrý. Milan to prožívá. Tam je to skočit. Tak už jste skončili, nebo co?